protože Ramos se fakt ve své kariéře choval někdy jak úplný blázen, byl úmyslný, nebo jestli to byla jenom prostě smůla Salaha a Liverpoolu. Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa. Během včerejšího večera a dnešního dne mi přišly desítky zpráv ohledně zákroku Ramose na Salaha. Jestli to bylo úmyslný, co si o tom myslím a tak dále. Dneska si teda tenhle zákrok rozebereme, podíváme se na chování Ramose a částečně vám ukážu i video ze samotného utkání, respektive konkrétně z tohohle zákroku, ale budeme si moc ukázat jenom krátký záběry kvůli autorským právům, takže především se ale podíváme a rozebereme si vlastně chování a samotný zákrok Ramose. Netradiční fotbalové čtení online, navíc originální grafikou a v neposlední řadě stále zdarma. Květnové vydání časopisu už je venku a odkaz máš v komentářích pod videem. By the way, stáhnout si ho můžeš pořád úplně za free. Teď už můžeme vidět první obrázky z celého souboje a samozřejmě Ramose všichni velmi dobře známe. Víme, že dokáže zajít za hranu, dokáže hrát zákeřně a k čestným hráčům bych ho určitě neřadil, což ve své kariéře už několikrát potvrdil. Co se týče souboje se Salahem, tak vidíme, že se Salah dostával před něj, Ramos ho chytil za ruku a následně ho fauloval. Tam není o čem debatovat. Jednoznačně to byl faul, který se měl pískat, ale za mě správně nebyla udělaná ani žlutá karta. Každopádně, ať už byla karta nebo nebyla, to nebyl ten hlavní problém. A samotná karta za faul by vůbec nic nevyřešila a na zranění Salaha by taky nic nezměnila. On ani samotný faul nebyl nějakým způsobem tragický. Ramos prostě jenom Salaha stáhl za ruku a fotbal je kontaktní sport. A i když to ti, kteří fotbal nesledují, nepřiznají, tak je to tvrdý sport, ve kterém se často jde na hranu nebo až za práh bolesti. V tomhle případě bylo největším problémem dohrání celé situace z pohledu Ramose, který mohl ruku Salaha úplně v pohodě pustit. Pustil by ji před dopadem a nic by se nestalo. Z mýho pohledu Ramos dohrál souboj úmyslně. Tam si musím říct, že nemůžu to potvrdit, nemáme žádný video, který by konkrétně potvrdilo, že ano, bylo to totálně úmyslný, ale z mýho pohledu si myslím, že to bylo úmyslný, nebo minimálně z těch záběrů to takhle vypadá. Podle mě Sergio moc dobře věděl, co dělá, když ruku podržel déle, a o tom jsem přesvědčený. Ale zároveň nevěřím tomu, že by jeho cílem bylo Salaha vyloženě zranit. Ramos ho určitě chtěl faulovat, stejně tak určitě chtěl přidat něco od cesty navíc, ale z mého pohledu to bylo kvůli tomu, že Salah je nejlepší hráč Liverpoolu, momentální symbol, takže mu chtěl zápas jenom znepříjemnit. Tím, že ho bude víc dojíždět, občas ho trošku ho okope, výsledný efekt tohohle chování Ramose mělo být znechucení Salaha do toho zápasu. A tohle je problém několika technických hráčů, kteří příliš nemají rádi, pokud jsou okopáváni, respektive nikdo nemá rád, pokud je okopáván, ale především technický hráči. Salah je jeden z nich a myslím si, že tohle asi jo, můžeme říct, byla dobrá taktika ze strany Ramose, nebo správný, no nemůžeme říct, že správný, ale fotbal prostě není vždycky čestný, pojďme si to na rovinu přiznat. Takže já si myslím, že nebyl zase takový problém tohle chování Ramose. Problém byl, že dopadl na ruku takovým způsobem, že bohužel se to dostalo až ke zranění, což samozřejmě nikdo nechtěl a podle mě ani Ramos. Na internetu si sice objevily obrázky Ramose, jak se směje, když Salah odcházel ze hřiště, ale to jsou podle mě jenom klasický fámy novinářů, kteří potřebují prostě udělat senzaci, ale naopak. Mohli jsme vidět, že nejenom Ramos, ale i Ronaldo přišli za Salahem v momentě, kdy opouštěl hřiště a vyjádřili mu aspoň nějakou podporu. Nemyslím si teda, že tenhle faul byl úmyslný, Ramos se několikrát na hřišti choval jako úplný magor. Proti tomuhle nemůže vůbec nikdo nic říct, ale tentokrát bych ho nevinil z nějakého úmyslu. Dejte mi vědět do komentářů váš názor, jestli si myslíte, že zákrok byl úmyslný, nebo jestli to byla
jenom prostě smůla Salaha a Liverpoolu, ale i celého fotbalu, protože nikdo zkrátka nechce zranění takhle velkých hráčů ve finále. A na co bych ještě upozornil, nebo na co bych připomněl, taky, že se zranil taky Carvajal v tom zápase. Nezaviněně teda, ale zranil se taky a už po několikátý ve finále. Samozřejmě se na něj zapomíná, protože Salah má úplně jiný jméno, je to úplně jiný téma. Každopádně Carvajal nakonec vyhrál, a to je taky druhá věc, jo, že vyhrál, takže to měl v tomhle o něco lepší. Každopádně zítra vyjde na mojím osobním účtu Práža Originál video, ve kterém budu rozebírat šílený zákroky Ramose, protože Ramos se fakt ve své kariéře choval někdy jako úplný blázen, takže podívám se na jeho nejšílenější zákroky a chování a zítra to vyjde na mém osobním účtu Práža Originál, kde na to budu reagovat. Dneska už je to všechno, pokud se ti video líbilo, dej tam like, sdílej to a já se s váma loučím, tak se mějte přesně tak, jak chcete. Zatím čus čus.